Dobrý den, pane Řehulko, vítejte v Adolu. Já vás zdravím, dobrý den, dobrý den. Pavel Řehulka, pro mě člověk, který, já jsem ho zaznamenal v roce 2010, kdy jsem si koupil jeho, tehdy nemůžu říct online kurz, ale tehdy ještě na kazetách. Ano. Jak kupovat a pronajímat byty. Ano. Pro mě úžasný kurz a když jsem vás potkal asi před 5 měsíci na jedné akci, na které jsme vystupovali, tak jsem říkal, že vás určitě musím přivést k nám do Adolu. I když jsme teďka v jednom z vašich bytů, který máte na pronájem. Povídejte mě trochu o vaší cestě. Přesně tak. Já jsem si vás dnes pozval sem do tohoto bytu právě proto, abych vám ukázal, ne jak takový byt vypadá, ale přivedl vás do situace, která vlastně nastává pokaždé, když si člověk koupí byt, nebo ho zdědí, nebo se odstěhuje do rodinného domu. Kde ta cesta k tomu pronájmu ještě dlouhá? Kde je dlouhá, přesně tak. A vy v Adolu vlastně lidem pomáháte k tomu, aby tu nemovitost nabili koupili za zajímavou částku, ne za tržní cenu, ale za nějakou, abyste tu 100 korun pro ty lidi získali za těch 80, někdy třeba za 50 korun. A mnoho lidí ale si bohužel myslí, že tím ta jejich investiční a pronajímatelská kariéra končí. Jo? Že si koupím byt, zrekonstruuju ten byt, nebo zdědím byt po babičce, nebo někde bydlím, postavím si rodinný dům a ten byt začnu pronajímat. A mají očekávání, že vlastně potom už to půjde všechno sama. A potom dalších 20 let a potom existuje skupina investorů, kteří si ty byty berou na hypotéky, že jdou do banky, že opůjčí si peníze a kupují ty byty na pronájem s tím, že jim nájem se splácí část té hypoteční splátky. Tak mají pocit, že po celou tu dobu, na kterou mají tu hypotéku, na těch 15-20 let, takže už to potom jako bude fungovat samo, jak to bylo v nějaké písničce o těžkýho pokondru, nájemce si dej a budeš vydělávat spousty peněz. A my v naší práci jako tvůrci toho investičního kurzu, jak kupovat a pronajímat byty, tak vlastně se každý den, každý týden, každý měsíc potkáváme s lidma, kteří pronajímají ten byt, ale najednou jim ten nájemce přestal platit nájem. Nebo najednou tam je nějaká jiná obtíž nebo nějaká potíž. Jo? Řeknu vám příklad. Zrovna minulý týden jsme řešili případ, kdy pronajímatelka má bytový dům, má tam 15 bytů, což už jako je velká nemovitost. A obrátila se na nás s tím, že v jednom bytě bydlí studenti. Těch studentů, ti se tam střídají. A těch studentů tam v té jedné fázi bylo 5. A vodoměr ukazuje nulovou spotřebu. Jo? A to je najednou problém, protože ta faktura od té vodárny je na desítky tisíc korun. Samozřejmě těch bytů tam je 15, takže to, že v jednom bytě nefunguje ten vodoměr nebo prostě neukazuje, tak samozřejmě to se rozpočítává. Ale právě tady v té situaci se ukáže, jak dalece ta pronajímatelka nebo vlastník té nemovitosti je připravený na celý ten pronájem, protože jedna věc je sepsat s někým nájemní smlouvu, kterou si někdo stáhne z internetu. Zdarma. A druhá věc je, aby to bylo tak promyšlené, aby jako ta nájemní smlouva, a nejenom ta nájemní smlouva, aby člověk viděl za roh, viděl, co se může stát, protože většina lidí, kteří tady takhle se pustí do toho pronajímání, tak nemají tu zkušenost, tak prostě neví, co se může stát. Tak potom zjistí právě na konci toho vyúčtovacího období, zjistí, že vybírá od těch lidí, vybírá jenom nějakou částku, ale té vodárně má platit tolik. A najednou je tam 20-30 tisíc korun rozdíl třeba. Neříkám, že to bylo v tomto případě, ale prostě i takový případy se stávají. A co teď? Jo? A oni, když se na nás potom obrátí, tak neříkáme jim to přímo, ale v duchu... Je to vaše chyba. V duchu prostě sami, jako, co jiného to chcete říct, než to, že do té situace se ten pronajímatel dostal bohužel sám tou svou vlastní liknavostí. A to je, my v praxi vidíme, že skutečně drtivá většina těch problémů, do kterých se pronajímatelé dostávají, tak jsou způsobeni tím, že někde sami udělali chybu, že se na něco vyflákli, že to prostě nedotáhli do konce, že použili něco, o čem neví, jestli to bude fungovat nebo nebude. A potom, až je pozdě, tak samozřejmě se obrací na nás, nebo potom už musí taky se obrátit na advokáty, aby někdo zastupoval. A
to už jsou potom strašný peníze. A není samozřejmě to tím, že jsme národ kutilů a máme ten pocit, že si všechno zvládneme udělat sami, protože já mám právě ten pocit a často dělal jsem kdysi hypotéky, viděl jsem ty lidi jenom v tom procesu, že jsem nebyl ten, který něco prodával nebo kupoval. A přesně jsem to viděl, že ty lidi byli ochotní jakoby si stáhnout kupní smlouvu jako vzor z internetu. Ano. Já si říkám, s tím nechci mít nic společného, protože kupujete nemovitost za 4 miliony. Za jak dlouho je vyděláte? No to jsou peníze nebo dům po rodičích, já bych je nikdy nevydělala. Říkám, a vy dneska ušetříte 4 tisíce korun za to, že 4 miliony korun pošlete někomu na dobré slovo. Ano. A ty lidi si to jako často neuvědomují. A přesně, většinou i u těch nájemních smluv mně přijde, že se člověk po kvalitní nájemní smlouvě schání až v momentě, kdy mu ta první vlastně jakoby přivodí nějaký problémy. Nějaký potíže, ale já, přestože od nás, když člověk s náma spolupracuje, tak dostane celou takovou sadu materiálů, v podstatě průvodce celým tím pronajímáním, včetně té nájemní smlouvy, tak já budu prvním, který řekne, že ta nájemní smlouva je jenom cár papíru. Jo? To řeknu otevřeně, ale nemyslím to negativně, myslím to tak, že ta nájemní smlouva, to, já jsem to řekl hanlivě, nechtěl jsem říct cár papíru, ale to jsou jenom listy papíru. Jo? Ta nájemní smlouva, já když budu pronajímatel a vy budete neplatič, tak já, když vás budu po hlavě bít tou nájemní smlouvou a říkat, pane Tomku, zaplaťte ten nájem, tak prostě vy se mě akorát tak vysmějete, ano, zavřete za sebou ty dveře a já můžu bušit tou nájemní smlouvou, můžu bušit do těch dveří. A k ničemu to není. Jo? Ta nájemní smlouva je čistě jenom dohoda mezi náma o tom, na čem jsme se domluvili, a navíc ještě musí splňovat jako všechny ty pravidla, které jsou v tom občanském zákoníku. Jo? Ale k tomu, aby ta druhá strana, aby ten nájemce skutečně udělal to, co jsme si v té nájemní smlouvě domluvili, tak k tomu ho buď musí někdo přimět, nějaká třetí osoba, nějaká moc, soud, exekutor, někdo další, a nebo musím mít, ale ne tu nájemní smlouvu, ale celý ten nájemní vztah postavený tak, aby ten člověk, aby vy jste jako nájemce vůbec se nechtěl dostat do té situace, že budete dlužit ten nájem. Ten proces musí být tak připravený, že de facto ten člověk jako nakonec řekne, chová se férově, je to takhle připravený a měl by to být vždycky ten vztah mezi těma dvěma lidma. Ta smlouva podle mě taky jenom stvrzuje to, na čem jsme se domluvili, ale ten proces, to, že předpokládám asi jdem k tomu, že bychom si ty nájemníky měli, já nevím, kontrolovat, dělat odečty, navštěvovat ty nemovitosti. A to je právě to, že pokud se o to nestarám, tak vlastně pak se mně stane, dám příklad, včera jsem byl u našeho klienta v Ostravě a ten mi vyprávil, že vlastně koupil bytový dům s nějakými 5-10 byty od bývalých vlastníků, kteří ty byty pronajímali a moc se o to nestarali. Žádný rekonstrukce, žádný opravy, vybírali nějaké nájemné, on to od nich koupil za stejné peníze, jako oni to před 5 lety koupili. A de facto dneska má výtěžnost o 50-70% větší. Ano. Protože má nulovou obsazenost, jedná s těma lidma, co potřebují, všechno zařídí. A ty lidi si váží toho, že mají to dobré bydlení v tom centru toho města. Rozumím. A všechno jakoby funguje. A říkal mnohonásobně, nebo nevím, o 50% větší obsazenost a zisky. A je to jenom o tu péči, že ty lidi, možná, že to je tím rámcem, že jim nastavíte ten rámec? Pronajímání bytu podle občanského zákoníku není podnikáním, takže my tam máme tu výhodu, že jako pronajímatelé neplatíme sociální a zdravotní pojištění. To ale neznamená, že to je jenom odevzdání toho majetku někomu, inkasování nájemného a trávení té doby prostě někde na Maledivách na dovolené na pláži. Jo? Pořád to je činnost, kde na jedné straně já jsem ten, který tomu člověku dává k dispozici takhle krásně, čerstvě, vonavě zrekonstruovaný byt, který má nějakou hodnotu, a ten člověk za používání toho bytu platí nájem. Ale už od začátku já samozřejmě ovlivním to, jak se ten nájemce v tom bytě, k tomu bytu nebo ke mně jako k pronajímateli bude chovat, právě tím, co zaprvé napíšu do té nájemní smlouvy, ale ještě předtím, jak vlastně toho nájemce vyberu, jako koho sem pustím, jo? Jak vlastně vybírám. Nám se často stává, že se na nás obrací pronajímatelé, kteří říkají, no, ten člověk jako vypadal tak divně od začátku, ale já jsem jako řekla, nebudu ho nějak diskriminovat nebo něco takového, tak se mu to pronajala.
A pak se stává, že nezaplatí ani ten první nájem třeba, jo? Jako on se dovnitř nastěhuje, umluví tu paní pronajímatelku, aby ho prostě pustila dovnitř, protože že jo, jsme tady teďka naproti sobě, já jsem nájemce, vy jste pronajímatel, já potřebuju rychle se nastěhovat, už jsem tady, tak můžu si to teda vzít, tak já to beru, já vám to nájemní zaplatím zítra, jo? Takže vy mi dáte klíče, já se sem nastěhuju a zítra řeknu, jo, já nemůžu, ale dám vám to pozítří, jo, a příští týden a tak dál. A už od začátku jsou s tím člověkem problémy. A samozřejmě většina lidí si řekne, tak já nejsem tak hloupý, abych jako vůbec toto dopustil. Jo? A ano, samozřejmě tady takhle na jiných, řekněme, je skutečně jenom malá část těch pronajímatelů. Většina pronajímatelů chápe tu myšlenku, že si musí toho nájemce vybrat, že si ho musí prověřit. Ale je velký rozdíl mezi tím, co vědí, že mají udělat, a tím, co skutečně udělají. Jo, to je jako se sportování nebo se zdravou stravou a tak dál. My víme, co máme jíst, nebo abychom zhubli, tak co nemáme jíst. Ale abychom to skutečně ten večer nesnědli, tak to už je potom mnohem těžší. Na školení o dražbách já vždycky říkám, že důležitý je před každou dražbou si říct přesně tu hranici, kterou nesmím překročit, protože ta dražba je takový jako hodně takový to kasino, taková ta hra, kde člověk je jako hodně nervózní. No a protože jsem profesionál, tak jsem to samozřejmě kolikrát v životě sám porušil. Takže se to vždycky všichni smějí, ale je to přesně o tom, že máme ty procesy, víme, jak je to správně, a pak většinou ten průšvih nás čeká právě někde v tom bodě, který jsme přeskočili nebo podcenili. Já jsem sám jsem se účastnil tak několika dražeb a vím, jaký to přesně je, když tam ještě, když to je fyzická dražba a prostě. Máte tam zvednout tu ruku a prostě vedle vás sedí někdo a jako tak si ho poměřujete, prostě co to je a tak dál. Vím, že to už je minus 20 let, že jsem byl na jedné dražbě, kde a tam byla taková partička velice nakrátko vyholených a ruským přízvukem mluvících osob. Která vám vysvětlila, že bude lepší, když nebudete... Která mi to nevysvětlila, ale když jsem tu ruku zvedal, tak si přisedli a nic nedělali. A já jsem pochopil, že i kdybych to vydražil, tak bych potom měl zbytečné problémy, tak v té jedné člověk fázi... Člověk najednou ztratil zájem. Člověk najednou ztratil zájem. Takže, a to se zase vrací mě zpátky k té psychologii toho pronajímání, že ti pronajímatelé, kteří potom se v praxi setkávají s problémy, tak k tomu pronajímání přistupují tak, že si myslí, že to pronajímání je o pronajímání té nemovitosti. Jo? Zatímco ta naše zkušenost a ty naše doporučení říkají, že to pronajímání je o tom nájemci a tom, že tomu nájemci poskytují nějakou službu. Jinými slovy, že to je o tom člověku. Jo? V momentě, kdy budete brát ten pronájem, že to je cihla, která vám vydělává peníze, tak to je špatně. A tam se dostanete do potíží, protože prostě nebudete chápat, že to není to, že tady nikdo nebydlí a najednou se na konci měsíce zrodí nějaký peníze. Ta nemovitost je vlastně prostředek toho vydělávání peněz. Ale přesně ten tak. Nositel těch peněz je ten člověk na té druhé straně. A ten váš vztah je s tím člověkem. Mhm. Jo? A stejně, jak jsem teďka říkal, že na té dražbě mě jenom tou svojí přítomností a přisednutím a usmáním se, oni nebyli nějak negativní, oni se nám usmáli jako z každé strany jeden a takový jako. A zavali ti týpci, tak se prostě usmáli a já jsem viděl, že už nechci. Že už jako dál dražit nechci. Jo? A stejně tak u toho pronajímání, to není, tím nechci říct, že tady takhle máme působit na nájemce, ale stejně tak jako v té fázi nebo v tom příběhu na mě působil ten člověk, aniž by musel něco říkat a aniž by tam byly nějaké smlouvy, nějaký právní papíry nebo nějaký zákon. Ale už ten vjem toho... Ale už prostě to, jak se k tomu nájemci chovám. Takže jedna věc je výběr toho samotného nájemce. A já říkám, ano, většina lidí řekne jasně, jako když vybírám nájemce, tak si dávám pozor a tak dál. Ale když si potom zeptáte, jestli si ho prolustrovali, jestli ta občanka není kradená na stránce ministerstva vnitra, si můžete zjistit podle čísla občanky, jestli není kradená. Můžete se podívat do rejstříku insolvencí, jestli ten člověk není insolventní. Můžete se podívat do centrální evidence exekucí, můžete se podívat na můžete napsat si jeho e-mailovou adresu nebo jeho telefonní číslo si napište do Google v uvozovkách, aby vám to vyhledalo. Napíšete si to do Facebooku, abyste zjistil, co to je za člověka, protože jedna věc je, co on vám o sobě říká, a druhá věc je, co o sobě říká svým chováním na internetu. A dneska už
Bohužel, na jedné straně, ale na druhé straně zase pro nás jako pronajímatele bohu dík, můžeme si o tom člověku zjistit spoustu informací a prověřujeme si ani ne tak, co to je za člověk, ale jestli to, co nám říká, jestli je pravda. Je to jakási kredibilita toho té osoby, že si vlastně ověřuju, jako jaký má ten, nevím, jestli to cizí slovo rank, nebo prostě jako ta hodnota té osoby právě vlastně, když chci předejít tomu budoucímu problému. Ano. Asi se dá říct, že čím víc toho prověřím předem, ano, tím menší problémy pak většinou bývají v té druhé části, až když už tam ten člověk je a neplatí nájem. A... Vy jste mě úplně přivedl na jednu takovou, takovou ukázku, kterou vám tady chci ukázat. Já tady mám s sebou peněženku a jestli máte u sebe peněženku, taky. Jsem si zapomněl peníze. Zapomněl peníze, máte, výborně. A já chci ukázat to, co my vlastně v tom pronajímání děláme. Mm-hmm. Jo? A proč je tak extrémně důležité, abychom při tom pronajímání měli už od samotného začátku ty věci správně, mm-hmm, a ne, že je budeme řešit až potom nějak za pochodu. Protože když je budeme řešit za pochodu, tak to znamená, že potom budeme potřebovat ty paraleny v podstatě každý den, protože ty potíže budou vznikat. Oni vznikat budou. A říkám to právě na základě té zkušenosti, prostě práce se stovkami klientů, kteří pronajímají a jako chodí s těmi problémy. Jo. A my totiž jako pronajímatelé o sobě musíme uvažovat jako o tom, nebo tak, jako kdybychom byli banka. Jo. A ta banka, když vám půjčíte mi 1000 korun, jestli máte. Máte, výborně, dobře. Tak já si od vás půjčím 1000 korun. A ten příslib je takový, že já vám vždycky každý rok vám... Já se omlouvám, ale původně říkal, že za to video nic nechce, jo? Já vám každý rok dám 10% výnos. Jo? Jeden rok a druhý rok nemám, tak řekněme, že to prostě budu tam přidávat další stovky a tak dále. Ale vy jako banka očekáváte, že na konci toho období, na kolik jste mi půjčili ty peníze, a já vlastně ten výnos vyplácím každý rok, takže tady máte stovku zpátky a tady takhle by se vám postupně hromadili. Vy očekáváte, že potom na konci toho období ty peníze dostanete zpátky. Jo? A když si mě jako klienta špatně prověříte, špatně vyhodnotíte, prostě uděláte tam ty chyby, tak vy můžete po těch 3 letech mít tady na tom štosu 300, ale prostě toto se vám nikdy nevrátí. Jo? Bohužel dneska s taky může stát, že tam bude možná ta 100 koruna. Že tam bude třeba jenom ta 100. Díky novému zákonu o insolvencích a změnám a všechno, co to přináší. Ano, jako. Přesně tak. A tím mým argumentem, nebo tou myšlenkou, nebo tím, co bych chtěl, aby si lidé, kteří se pouští do pronajímání, uvědomili, tak je to, že skutečně musí o tom pronajímání uvažovat tak, jako kdyby byly banka, která tomu člověku půjčuje peníze. V momentě, kdy mu ty peníze půjčí, tak to je to samé, jako když se za tím bytem zavřou ty dveře a ten člověk už je v tom bytě. A potom vy už ztrácíte kontrolu jako ta banka, když to nebudete mít podložený nějakým zajištěním. Tak nemáte páku, jak to z toho člověka dostat zpátky. Můžete samozřejmě na něj posílat soudy, exekutory, vymahače. Ale to velmi podobno jako ta banka. A ta pak to taky řeší třeba půl roku, rok, dva. A může se stát, že ty peníze třeba nedostane. A je to přesně o tom. Ta rychlost, nebo ta šance se dostat ke svým penězům a ke svým majetku se samozřejmě prodlužuje. Přesně tak. A takže proto, protože ta banka si toho je vědoma, tak já bych byl rád, kdyby si všichni pronajímatelé uvědomili, že skutečně v momentě, kdy se za tím nájemcem zavřou dveře, tak ten občanský zákoník jim tam v těch paragrafech, které jsou přímo určeny pro to pronajímání toho bytu, jim tam dává spoustu práv a zakazují pronajímateli, aby dělal spoustu věcí, které by si člověk v podnikání nebo prostě v normálních vztazích by si mohl říct, jako jasně, když ten člověk nezaplatí, tak prostě jako tam musí skončit. Tam jsou výpovědní doby, 3měsíční výpovědní doba, musíte splnit určité požadavky, jenom za určitých okolností a tak dále. Ten člověk v tom bytě je chráněný. A ten pronajímatel by tedy měl udělat maximum pro to, aby už od začátku zaprvé vybral toho nájemce tak, aby s ním nebyly problémy. To znamená fakt si ho prověřit, bavit se s ním, projít s ním tím nájemní smlouvou a neuzavřít ten nájem v tom případě, že mi tam něco nehraje. Tak
Udělali jsme krátkou technickou pauzu. Doufám, že pokud si myslíte, že to bude pro někoho přínosné, že nás aspoň budete sdílet. Než budeme pokračovat, tak já bych s dovolením si tady jako vyměnil, jenom abychom jako věděli. Dobře, dobře. Myslel jsem si, že si toho nevšimnete, ale tak. Mě by zajímala jedna věc. Vím, že to není jednoduchý proces. Uh-huh. Mám byt. Jsem v něm, ano. A hledám prvního nájemníka. Ano. Dám inzerát, ano. A ten člověk mi nepřijde, ale zavolá. Zavolá. Co všechno vlastně jako já bych si mohl od toho člověka zjistit, abych nenarážel na nějaký menšinový problémy a podobně, ale přirozeně, co mám dělat jako investor, který si koupil první byt a chtěl pronajmout? Rozumím. Tak první věc je ta, že nezveme na prohlídku toho bytu úplně každýho, kdo nám zatelefonuje. Mm-hmm. Jo? To někteří lidé dělají a potom brečí nad tím, že samozřejmě tím pronajímáním tráví nebo tím pro ukazováním toho bytu tráví hodiny a hodiny. A potom buď ten člověk nemá zájem, ten potenciální nájemce, anebo oni nechtějí to tomu nájemci nebo potenciální nájemci dát, pronajmout. A potom se samozřejmě dostávají do té lidské složité situace, kdy tomu člověku odmítnutí nechtějí říct, jako proč mu to nechtějí odmítnout, ale musí mu sdělit, bohužel nepronajmu vám to. Mm-hmm. Jo? To znamená, že tím prvním krokem má být to, že ještě, že než vlastně s tím člověkem budu mluvit, protože on mi buď telefonuje, nebo mi píše e-mail. Mm-hmm. Jo? Pokud to dávám na nějaký server, tak tam je třeba e-mailová adresa, oni vyplní ty okýnka a posílají nám nějakou zprávu. Tak první věc ještě předtím, než s ním vůbec mluvím, tak je, že si tu jeho e-mailovou adresu nebo to telefonní číslo napíšu do toho Google, do těch uvozovek, aby mi to našlo přesně tu e-mailovou adresu nebo přesně to telefonní číslo, abych si zjistil, co to je za člověka, pokud se o něm něco někde píše. Uh-huh. Jo? Druhá věc, my to tak často děláme, ne všichni samozřejmě pronajímatelé jsou v situaci, kdy si toto můžou dovolit, protože ne ve všech částech republiky je převis té poptávky na tu nabídku. Někde těch bytů je spousta k pronájmu, a tak si nemůžou vyskakovat. Ale v momentě, kdy těch zájemců je víc a můžeme si vybírat, tak my třeba doporučujeme, aby ten pronajímatel poslal tomu zájemci e-mail, ve kterým je napsáno: pane Nováku, díky za to, že jste nám napsal. Ten byt je v současné době k dispozici k tomu pronájmu. Je za tady takovou a takovou částku a tak dál. Znovu zopakuju to, co bylo v tom inzerátu, protože spousta lidí, že jo, vidí inzeráty, tak tam naťuká všechno, tak prostě rozesílají a pak vlastně jim voláte a oni nevědí, co se děje. Tak toto jim tam napsat. A současně, aby tam napsali, co od toho nájemce očekávají a co jsou naopak ty mantinely, za kterých se nepůjde. To znamená, že jestliže nechci, aby se v bytě kouřilo, pro jak velký počet osob a tak dál, tak si prostě to tam napíšu, tak, aby bylo jasný tomu člověku, že toto po něm budu chtít. A současně mu tam napíšu také, že já jako pronajímatel se chci chránit proti neplatičům nebo problematickým nájemcům, ať počítají s tím, že ta nájemní smlouva bude relativně přísná, ale přísná jenom pro ten případ, že by neplatili ten nájem nebo prostě dělali nějaký potíže nebo v tom bytě. Nebo jejich záměr nebyl. A tak dál, aby na to byli připraveni, jo? Protože toto, když udělám a odešlu to zase těm 10 lidem, kteří mi na ten inzerát reagovali, tak 50% odradím. Jo? A odradím a je to dobře, protože klíčem k tomu, abych vybral nájemce, který v tom bytě bude bydlet, bude rád, že má takový hezký byt, budeme v podstatě partneři. Nebude to nějaký negativní vztah, budeme partneři, tak je to, abych tam vybral někoho, kdo skutečně se mnou souzní, s těmi mými podmínkami souzní a s těmi mými pravidly souzní. A prostě bude se, jestliže já jsem člověk, který si zakládá na tom, že je prostě všude čisto a očekávám to samý od toho nájemce, tak stejně tak prostě, když tady bude bydlet někdo, kdo bude uklízet jednou za rok, možná to ne, tak prostě mě se to nebude líbit, já budu nespokojený, k němu se budu chovat negativně, budu ho upomínat a tak dál. Celý to je špatně od začátku. Že? Od začátku si musím prostě vybrat takového člověka, aby mi to sedlo. A to se vracím zpátky k té myšlence, že tím nosičem toho, řekněme, výnosu nebo toho nájemného nejsou ty cihly. Tím je ten člověk. A proto já si musím tady do toho svého mini podnikání, toho pronajímání, vybrat takového člověka, který mi tam sedne. To znamená, já jim píšu tady takový e-mail, nebo jim to říkám do toho telefonu,
abych jim to řekl ještě předtím, než přijdu na tu prohlídku, abych odradil ty lidi, kteří to nesplní, nebo kteří si řeknou, a to já vám nic takového podepisovat nebudu, takové podmínky já dodržovat nebudu, vykašlu se na vás, strčte si to za klobouk, já si půjdu pronajmout něco jiného. Ale za mě toto je správný přístup, protože jsem právě na začátku odeslal někam jinam člověka, který patří asi do jiného bytu a nepatří ke mně jako k pronajímateli. Víte, co si myslím, že obrovský kámen úrazu těch pronájmů a nemovitosti jsem nikdy nepronajímal, většinou jako spekulant spíš kupoval a prodával. A já mám právě pocit, že my jako chceme se zbavit těch problémů s těmi lidmi, proto některé věci podceníme, proto je neřešíme, proto radši dáme na ten, vypadáte docela rozumně, tak jestli to chcete pronajmout a chcete tady být hned, já už to pronajímám 2 měsíce, tak sem radši pojďte, protože my vnitřně jako předcházíme tomhletém problémům. Jo? Je to jako u nemovitostí, když jdou do draže, tak spousta lidí nejde do draže, protože říká, a jak já bych si pak tu nemovitost převzal, nebo co když tam ty lidi, a je to vlastně jenom jako strach z ničeho, navíc třeba to neznáme. A tak to radši jako podceníme, jako to jako schováme pod koberec, ono se nic takového nestane. A stejně nás to dožene. Jako v 80% případů nás to stejně dožene. Takže mám ten pocit, že to je možná jenom jako v nás, že právě o tom špatně přemýšlíme, o tom, jak to udělat. Jako. Já jsem si na vás v té peněžence ještě připravil další překvapení a to je, o čem vy mluvíte, že ten pronajímatel vlastně zavírá oči před tím, co se časem může stát a očekává, že se to nestane. Tak to je v podstatě situace, kdy si kupujeme ten los toho štěstí, nebo jakýkoliv loterijní prostě los. A doufáme, že se něco stane. A v tom pronajímání, má to ode mě jako dárek, doufám, děkuju. Jsem říkal, že to bude, že tu 1000 korun stejně ze mě dostane. A to máte možnost vyhrát až 100 000 korun, tak doufám, že ten dnešní rozhovor, že se vám skutečně vyplatí. Ale toto je los štěstí, kdy vy doufáte, že něco vyhrajete. Ten pronajímatel v podstatě si tady tím přístupem, který vy popisujete, pořizuje los, u kterého doufá, že se nic z toho, co se může stát, že se nestane. Jo? To je takový negativní obrácený los, negativní los. Jo? A já neříkám, že to, co já popisuju z praxe těch ostatních pronajímatelů, že se to stane v každém jednotlivém případě, protože my samozřejmě máme reakce i od té pronajímatelské populace, kteří, když píšeme nějaký článek o tom, co se někomu stalo, upozorňujeme na ta rizika, na to, co všechno se může stát, tak čas od času nám přijde e-mail, že zbytečně strašíme, že oni pronajímají už 5, 10, 15, 20 let, nikdy žádný potíže neměli, tak co tady vymýšlíme za nesmysly jako s upozorňováním na to, jaký jsou pravidla, co se může stát a tak dál. Jsou lidé, kteří říkají, no tak to já znám, jsem vyběhnu raz, jako když mi nezaplatí jeden den, tak druhý den má vystěhovaný nábytek a tak dál. Jsou samozřejmě takový lidé, jsou takový pronajímatelé a třeba jim to tak funguje. A taky záleží na tom, jaký tam je ten nájemce. Samozřejmě. Protože pokud já na něj použiju takovouhle věc a on bude trochu znalý zákonu, tak se samozřejmě může dostat do velkých problémů. Ano. Taky štěstí před začátečníkům někdy, takže koupíte jeden byt, jdete ho pronajímat, 3 roky se nic neděje, všechno je v pořádku, říkáte si, už to umím. Ano. A pak jenom vás někdo tak vytrestá, jako mý klienty, kteří prostě pronajímali rok, nedostali nájem a když tam pak po roce přišli, tak říkali, to jsem musel být sekirou, kde prostě nová kuchyňská linka, lino, prostě normálně velké štípance, fakt sekirou. Takže rekonstrukce za 100-150 tisíc a samozřejmě k penězům se nikdy nedostali. Takže to bylo hodně nepříjemné. Takže přijde mi, že jako předcházíme tomu, takže jako takový zajímavý los, kdy čekáte na to, kdy to nedopadne. A samozřejmě, vy jste mě přivedl na jeden příběh, který se stal. Není to teda příběh našeho klienta, ale vím o něm. A ten občanský zákoník říká, že ten pronajímatel nemůže dle zákona zakázat tomu nájemci, aby choval v tom bytě psy, kočky, zvířata a tak dále. A byl případ, kdy ten pronajímatel to tomu nájemci řekl, že nechce, aby tam chovala nějaký zvířata nájemkyně. A ta nájemkyně po nějaké době si tam od rodičů snad jako přivedla nějakého pejska nebo něco takového. Ten pronajímatel se rozčílil, říkal, ale já jsem vám říkal, že tady žádného pejska chovat nemůžete,
že prostě si to nepřeju, v nájemní smlouvě jste to podepsal a tak dále, já vám z tohoto důvodu vám dávám výpověď. Jo? A dali výpověď. A ta nájemnice byla právě, jak říkáte, právně znalá, lépe řečeno, nebyla až tak právně znalá, ale měla ve svém okolí právně znalé osoby a ty jí řekli, že toto není výpovědní důvod. Jo? Tak s tím šla za tím pronajímatelem, pronajímatel řekl, já vám na nějaký zákony, prostě nějaký kašlu, že jo? Já prostě toto je můj byt, já si tady budu dělat, co chci, vy jste mi tady podepsala, že tady nebude žádný zvíře, zvíře tady je, takže tady máte výpověď a 30. se máte vystěhovat. A trval na tom, takže oni na něj podali žalobu, lépe řečeno vyjádřili námitku, podali žalobu na neplatnost vlastně té výpovědi z toho nájmu. Přišlo to k soudu a samozřejmě vyhrál. Ten nájemce vyhrál, jo? Protože ten pronajímatel skutečně to, že si tam někdo jako chová doma normální zvíře, jako pejse, kočička, akvarijní rybičky a tak dál, tak tomu ten zákon umožňuje. To není výpovědní důvod. A ten pronajímatel musel zaplatit asi 35 tisíc korun v nákladech právního zastoupení té nájemkyně. Jo? A to jsou zcela zbytečné výdaje, které zaprvé, když ten člověk jako si přečte ty paragrafy v tom občanském zákoníku, tak chápe, že to dělat nemůže. Ale já rozumím zase tomu, že jako je velice málo lidí, kteří si chtějí tady takhle po večerech prostě trávit tím, že si otevřou občanský zákon. Mám nějaký svůj majetek a tak mám ten pocit, že vlastně mu vládnu úplně absolutně a ty lidi si neuvědomují, že pokud dám tu nemovitost do nájmu, tak to není až zase tak úplně pravda, že si v tu danou chvíli můžu dělat, co chci. Pokud člověk se chce pustit do pronajímání, tak si musí uvědomit, znovu už to dnes po třetí snad opakuju, že to je práce s lidma, že ten výnos nepřináší ta cihla, ale ten člověk. To znamená, že to je trvalé jednání s lidma. A pokud já nechci jednat s lidma, tak si do toho vůbec nepouštím. Jestli mě fakt věřím těm realitám, tak si koupím nějaký realitní fond, prostě prostřednictvím nějakého fondu. Investuju jinak, je to pořád do těch nemovitostí, ale už tam nejsem ten, který vybírá nájemné nebo prostě řeší tu situaci, kdy ten člověk nezaplatí. A to se vrací na začátek. My jsme se bavili o tom, jak člověk působí psychologicky. Já jsem dával ten příklad prostě z té dražby a tak dál. A už jenom jak se člověk chová, nebo jak se pronajímatel chová v situaci, kdy je 5. je splatný nájemné a 5. prostě není na tom účtě. Jo? A to se ještě navíc můžeme bavit o tom, jestli je vhodný, aby nájemce posílal ty peníze na účet, nebo jestli je lepší, aby ten pronajímatel vybíral ty peníze osobně. Jo? Samozřejmě přitom osobně. Jako z morálního, nebo jako z toho, z toho psychologicky taktického důvodu je samozřejmě lepší, když ten pronajímatel to vybírá osobně. A to samozřejmě zase, ale tady narážíme na to, že jsou trendy, kdy, nebo tak, je část pronajímatelů, kteří pronajímají kolem komína, tam, kde bydlí, tak prostě v tom svém městě, okolí a tak dál, v dojezdové vzdálenosti, takže to můžou vybírat osobně. A pak jsou pronajímatelé, kteří třeba bydlí v Praze a slyšeli, že v Mostě jsou teďka byty za, já nevím, 300 tisíc korun, tak si jich tam nakoupí 10-20. A jakože pronajímají. Jo? Ale je samozřejmě otázka, jestli budu schopen vybrat ten nájem, jo? Tady v takové lokalitě, ale ten samý problém může nastat i v tom mým místě. Jo? A my třeba pronajímatelům doporučujeme, aby obzvlášť na tom začátku, aby vybírali ten nájem osobně, aby si to nenechávali posílat jenom na ten účet, protože v momentě, kdy to je jenom odesílání těch peněz na ten účet, tak najednou i v očích toho nájemce se stáváte tím vykořisťovatelem, který jako nic nedělá a jenom mu posíláte peníze. Jo? Když jste ten pronajímatel, který přijde, zeptá se, jestli je všechno v pořádku. Jak se máte, co nemovitost. Bavíte se s tím člověkem, jako jak se mu daří a tak dál a vzniká tam ten vztah. Tak zaprvé ten nájemce vidí, že to pro vás není jenom výdělečný nějaký způsob. Za druhé vidí, že k tomu bytu máte vztah, takže když tady urve roh nějaké zdi a tak dál, takže vy se potom budete čertit a že budete chtít, aby to dal do pořádku. A za třetí, tím, že se s tím člověkem vydáte 12krát za rok, tak prostě to je úplně něco jiného. A když ten člověk potom má proti vám něco udělat, jako nemá vám zaplatit, nebo vám tady má, jak jste říkal, rozsekat tou sekerkou, něco takového. Finanční věc, ale už tam vstupují ty emoce. Přesně tak. Už to je vztah člověka k člověku. A pokud byste udělal na začátku dobře
v tom, že jste odradil ty lidi, se kterými byste si nesedl, a zůstalo tam jenom prostě nějaký procento lidí, kteří lidsky jsou naladěni na tu samou vlnu jako vy, tak potom dosáhnete toho, že to pronajímání je skutečně bezproblémová záležitost a že se s tím nájemcem vidíte třeba jenom při tom vybírání toho nájmu a že on platí a prostě v té nemovitosti bydlí třeba i několik let, možná i třeba 5-10 let, aniž by tam s ním byly jakýkoliv problémy. A to je právě ale to, co si spousta těch začínajících pronajímatelů neuvědomuje, nebo si to uvědomí až poté, co zažijí právě tu cestu problematickou a zažijí tu cestu jako tu bezproblémovou, protože zjistí, že je, že ten nájemce vždycky je reflexí toho, jak já se k němu jako pronajímatele chovám. Jo. Když já jako pronajímatel chovám se slušně a snažím se, aby všechno fungovalo, tak většinou i ty lidi se snaží, aby to fungovalo i obráceně. Přesně tak. Protože, že přijdou problémy, že přijde nějaký velký nedoplatek nebo problémy, to se vždycky může stát. A já věřím tomu, že i ten nájemník, když se chová seriózně, tak jste schopen s ním jeden měsíc, já nevím, mu posečkat všechno. Ale vždycky záleží na tom, jak ty dva lidi mezi sebou interagují. Ano, přesně tak. Vy jste říkal o tom, že je zajímavý z toho psychologického hlediska ten nájem třeba vybírat fyzicky. Ano. Dávám já nějako najevo svým chováním té protistraně, jak si toho cením, té nemovitosti nebo toho nájmu? Jako co? Já vám rozumím, na co se ptáte, vy reagujete na to, co jsem teďka před chvílí říkal. A zase, to pronajímání není vztah s těmi cihlami, ale vztah s tím člověkem. A ten člověk na druhé straně, ten nájemce, neustále sleduje, jak já se chovám. A často se nám stává, že pronajímatelé za náma chodí a říkají, no on ten nájemce neplní tu naši smlouvu. Mm-hmm. Jo? A tam mi zabliká samozřejmě varovný světýlko a já se ptám taky na to, jestli i ten pronajímatel plní tu nájemní smlouvu. Mm-hmm. Jo? Protože často pronajímatelé si do té nájemní smlouvy napíšou spoustu věcí, které jsou nad rámec toho občanského zákoníku, ale tam zase pozor na to, protože občanský zákoník neříká to, že v momentě, když tam je napsáno něco, co odporuje tomu těm pravidlům, tak tím pádem ta smlouva je absolutně neplatná. On akorát říká, že se k tomuto ujednání nepřihlíží. Mm-hmm. Takže jako kdyby to tam nebylo napsáno. Ale pokud se na tom ty strany domluví a ta druhá strana to plní, tak kde není žalovce, tam není soudce. Ale pokud já jako pronajímatel si napíšu do té smlouvy něco, nějaká pravidla, že já se budu nějak chovat a očekávám od toho nájemce, že on se budu nějak chovat, nebo aniž by to bylo napsáno v té smlouvě, se s tím člověkem prostě domluvím, že já nevím, nefunguje topení, zavolám topenáře, přijde to opravit, zítra ho tady máte, tak prostě to, jestli já to splním nebo nesplním, tak to té druhé straně signalizuje to, jestli i on má taky plnit to, co dělá. Protože jestli já mu řeknu, nebo jestli on mi zavolá a řekne, mně tady neteče voda a já řeknu, dívejte, já teďka jsem pryč, zkuste si to zařídit nějak sám, nebo já prostě teďka nemám čas, nebo slíbím, že tam někoho pošlu a on mi za týden musí telefonovat a urgovat to ode mě. Tak tím svým chováním já mu dávám najevo, že mi na tom až tak nezáleží. A že to znamená, on nezaplatí nájem, takže... Takže mě na tom bytě až tak nezáleží, takže ani tomu nájemci na tom bytě nemusí záležet. A že když, přestože máme něco napsáno v té smlouvě, a já říkám, víte co, to je jenom v té smlouvě, protože prostě jsem tam potřeboval napsat, tak tím momentem já signalizuju tomu nájemci, že všechny ty ujednání o tom, co se bude dít, když on nebude platit nájemné a tak dále. Takže to taky se přece potom se nějak domluvíme, jako v momentě, kdy já ukážu, že ta smlouva je skutečně jenom popsaným listem papíru bez nějaké hodnoty, tak to samý začne ten list papíru vnímat i ten nájemce a potom se dostávám do toho, že mi přestane platit nájem, že nebude plnit to, co je tam domluveno a tak dál, protože se mu já svým chováním dal najevo, že vlastně na všem se domluvíme a tím pádem to, co jsme si dohodli předtím, je absolutně smazáno. Je ještě nějaká věc, kterou já můžu dělat třeba v průběhu toho nájemního vztahu? Samozřejmě, abych si třeba ochránil tu investici. Určitě jedna věc je asi nějaká nenáhodná, ale třeba předem ohlášená kontrola jednou, dvakrát ročně ty nemovitosti. Co se ještě dá dělat? Třeba odečty energii? My jsme se bavili o tom vybírání toho nájmu. A samozřejmě to není jenom o tom, že buduju ten vztah a všechny ty věci, které jsem popisoval, ale to je o tom, že najednou stojím před těma dveřma a
podívám se dovnitř, jestli tam vytrhali parkety a udělali si tam z toho jako ohniště, nebo co se tam děje, jo? Jak se máte. Nebo můžu se podívat a jako většina těch nájemců jako mě pustí dovnitř, tak prostě se dívám a sleduju, co se děje. Jo? Z toho je vyčíst hodně informací. Přesně tak. A odhalím ty potíže nebo ty problémy už v tom zárodku. Já jsem vám na začátku popisoval ten případ té paní, která vlastní ten bytový dům, má tam těch 15 bytů a najednou jeden z těch podružných vodoměrů nefunguje. Nevíme proč, ale ona na to přišla až při tom ročním vyúčtování. Až v momentě, kdy prostě dělala ten stav, podívala se na ten rok, viděla tam prostě nulovou spotřebu, tak zjistila, ježiši, tady něco špatně, panika. Kdyby ale, neříkám, že se na to má chodívat každý měsíc, jo? Ale zase někdy my třeba doporučujeme pronajímatelům, aby si, když to ten nájemce je rozumný, tak aby si společně domluvili, že jednou měsíčně, vždycky, když je splatnost toho nájmu, tak aby ten nájemce vyfotil stavy vody, stavy elektřiny a poslal mu to prostě přes WhatsApp, Viber nebo prostě nějak. Nebo i kdyby jednou za čtvrt roku, nějak, že těch důvodů tam může být víc, nebo spotřeba v tom bytě, ale prostě chci si kontrolovat, jestli, já nevím, stav v rámci domu odpovídá součty jednotlivých bytů, prostě můžu chtít tak nějakou další kontrolu. A když toto dělám, tak zase signalizuju tomu nájemci, že mě stav toho bytu a jak se k němu chová zajímá, že chci, aby to bylo tak, jak jsme se domluvili, aby se o to staral, že když se o to starat nebude, tak asi se něco bude dít. A současně mi to dává příležitost k tomu, abych si do té excelové tabulky napsal tu spotřebu vody a abych tam viděl prostě, jaký je za ten čtvrt rok. A prostě jako, viděl, jestli když tam je nula, tak na to zjistím hned po těch třech měsících a můžu to řešit a můžu nechat ten vodoměr vyměnit nebo prostě něco s tím dál dělat a nezjistím to až za ten rok, kdy ten nájemce řekne, dívejte, já vám to nezaplatím a teďka tam bude hodně záležet na tom, jak dalece ta paní v tom domě má to papírování v pořádku, jestli tam má pravidla právě v tom rozpočítání té vody, jestli tam má napsáno, co se stane a co se bude dít v momentě, kdy ten vodoměr nefunguje. A na to pozor, to je jenom taková technická věc, protože jsem toho teďka plný, tak samozřejmě ten patní vodoměr, který vede k tomu domu, tak ten se řídí speciálním zákonem o vodovodech a kanalizacích. A tam je přesný postup, co se děje v případě, že to nefunguje, že je nefunkční. A v případě, že nefunkční, tak tam je i paragraf, který říká, jak se to rozpočítá. Jo? A v podstatě se bere ten předchozí rok a je tam pravidlo, jak se to rozpočítá. Toto se ale nevztahuje na ty podružní vodoměry, které jsou v těch jednotlivých bytech. Jo? Tam už to musí mít buď to společenství vlastníků jednotek, nebo v tomto případě, když to jeden majitel toho domu, tak tam buď to musí mít napsáno přímo v té nájemní smlouvě, co se bude dít, anebo to je nějaký předpis, který je součástí nájemní smlouvy nebo přílohou, který právě řeší tady toto. A aby vlastně v případě toho podružního vodoměru ten nájemce měl povinnost vlastně zaplatit, když se zjistí, že celý rok vlastně byl tam bydlel a nespotřeboval ani litr vody, tak to je prostě divný. Jo. Takže měl by na to myslet, buď v té nájemní smlouvě, na to nemusí myslet, protože když to je součástí paneláku, je tam SVJčko nebo prostě družstvo, tak ti to mají ošetřený, ale když to je tady ten případ, že ten člověk vlastní celý ten dům, má tam těch 15 bytů, tak toto by měl mít tam ošetřený, aby právě si smluvně vztáhl vlastně to pravidlo, které je v tom zákoně, aby si to vztáhl do té smlouvy a aby i v jeho případě toho podružního vodoměru se to řešilo tak, že pokud se ukáže, že ten podružní vodoměr nefunguje, tak aby se tam vtáhlo to pravidlo, že se teda podíváme na ten předchozí rok nebo počty osob a rozpočítá se to za tímto způsobem. Jo? Protože když to nemá, tak se té pronajímatelce taky může stát, že ten nájemce jí řekne, já to platit nebudu. Protože tady je napsáno, že, tady je napsáno, že mám jako odběr nula a nahrátá je ta pronajímatelka, která teďka musí dokazovat nějakým způsobem, kolik teda té vody ti lidé na tom spotřebují. Možná jsme ještě přeskočili jednu věc, nebo jsem se na ní zeptal, co teda s tím nájmem, pokud je toho pátého a toho pátého ty peníze na tom účtu nejsou. Pokud nejsou, tak zase. Pokud to nechám laxně být, tak co se stane? Tak ten člověk si řekne, aha, takže vlastně to nemusí to být prošlo toho to jednou, projde to příště. Tak prostě tím pádem jsem tomu člověku řekl, že ten termín, který tam je, tak je takový pohyblivý a nějak se domluvíme. Já jsem teďka nemohl, protože mi bouchla pračka, tak jsem musel koupit novou pračku, ale za 14 dní mám výplatu, tak já vám to dám potom.
To samozřejmě jako pronajímatel jsou situace, na které musíte přistoupit, protože ano. Co uděláte, vy ho vystěhovat nemůžete. Ale mělo by to vycházet ze strany toho nájemníka, který říká, mám tady povinnost, zítra je ten termín a já nejsem schopen to zaplatit. Přesně a ne tak. To, že vy to 7. zjistíte z účtu, že 5. nepřišli. Přesně tak. Nebo 15. A za druhé, v tuto chvíli nastáváte situace, kde zase se ukáže, jestli jste si to na začátku až moc zjednodušil, abyste měl ten byt obsazený a uvažoval jenom krátkodobě, jakože už tam mám nájemce, už teda jako mám výnos a neuvažoval v tom dlouhodobým hledisku. A to je, jestli jste na začátku od toho nájemce vybral kauci. Jo? A dnes a denně bojujeme s případy, kdy pronajímatelé se ozývají s tím, že jim nájemce dluží nájem, a když se zeptáme na to, jak velkou mají kauci, kolik vybrali a tak dál, tak nám říkají, že žádnou nevybrali. Vůbec? Žádnou vůbec nevybrali. A to jsme zase zpátky u toho, že jako pronajímatelé jsme tou bankou a když budete akcionářem banky a zjistíte, že ti vaši pracovníci v té bance, ten ředitel a prostě ti úvěráři, půjčují peníze, miliony korun lidem bez jakýhokoliv zajištění, tak víte, že teď sice to vypadá, že máte krásné výsledky, ale prostě za rok, za dva, za tři, za pět, prostě ty úvěry vám nebudou spláceny, že prostě nedostanete ty peníze zpátky. Můžeme říct, že ta kauce může být nějaké pojištění proti neschopnosti splácet, že aspoň na jeden, na dva měsíce vím, že když budou nějaké problémy, něco rozbije v tom bytě nebo nezaplatíte nájem, že mám z čeho brát. Ale bohužel, když jsem na nule, tak jdu hnedka do mínusu. A proto já jsem říkal, že pokud pronajímatel chce, aby ten pronájem byl bezproblémový, aby skutečně v tom bytě ten člověk spokojeně bydlel, platil nájem a já se s tím nájemcem viděl jenom jednou za toho čtvrt roku třeba, tak má o sobě uvažovat jako o bankéři, který půjčuje peníze, jak si ten bankéř prověřuje ty lidi, kteří si od něj půjčují ty peníze, to samý udělat i jako pronajímatel ohledně svých nájemců. A stejně tak jako bankéř by nepůjčil peníze někomu, aniž by tam měl nějakou zástavu, tak stejně tak jako já jako pronajímatel nepronajmu ten byt do té doby, než tam mám něco, na co můžu sáhnout v momentě, kdy ten člověk nesplní ten svůj příslib pro banku. Zaplatit tu splátku nebo pro mě jako pronajímatele zaplatit ten nájem. Když to zrekapituluji, co si z toho odnáším, tak je určitě to, že pronajímání bytů není náhoda, ale je to práce. Ano. Možná je tam zavádějící to, že to není jako živnost, ale živnost se říká, že pravidelná opakující se činnost za účelem dosažení zisku. A možná na to právě lidi zapomínají. Ano. To znamená, určitě to není náhoda. Nespoléhat na to, že ono to nějak dopadne. Ano. Nemít smlouvy z internetu. Ať už si je pořídím z vašeho kurzu nebo od právníka, ale prostě vždycky si být vědomý toho, co všechno bych si měl ochránit. No a pak ideálně ty nastavené pravidla, které těm lidem nastavím, dodržovat. Ano, ano. Je tam ještě něco, na co jsem zapomněl? Není tam nic, na co byste zapomněl. Já nad to všechno, co jste říkal, ale přinesu myšlenku, která pramení ze známé knihy Umění války Sun Tzu, který říká, že nebo nejlepší válka je taková, do které se nikdy nepustí. Mm-hmm. Asi tady takhle to, řekněme, parafráze. Mm-hmm. A jinými slovy, co tím chci říct, je to, že my samozřejmě v našem kurzu a ve všech těch materiálech, které dodáváme a tak dál, tak tam stavíme, jeden za druhým tam stavíme tu ozbrojenou stráž, prostě ty bojovníky, prostě ten výcvik a tak dál. Tak, aby prostě kolem toho našeho domu byla taková ta vysoká zeď, na tom ten ostnatý drát, prostě v každé té střílně prostě ostří hoši, štěkající psi, prostě zaminovaný pole a tak dál. Ale neděláme to proto, abychom někomu ublížili. Děláme to proto, aby toho člověka vůbec nenapadlo, protože když půjdete kolem takového domu, tak vás vůbec nenapadne, jakože co bych tam šel krást jabko nebo něco takového. Nejsem blázen, to je tak prostě zabezpečený, tam jsou takový ostří hoši, že to bych se zlou potázal. Jo? A stejně tak ten pronajímatel, protože ten občanský zákoník a právo stojí spíš na straně toho nájemce, tak chce ukázat to, že v případě, že ten nájemce
nebude platit ten nájem, nebude platit, plnit tu jeho dohodu a začne zneužívat toho, že někdo prostě s nějakým majetkem mu dal dispozici ten majetek za užívání za nějakou částku, takže i on je schopen a ochoten jít do toho střetu. A právě proto, že to uvidí a uvidí, že ten pronajímatel je tady takhle připravený, že nic neponechal náhodě a že v momentě, kdy on to spustí, kdy prostě vy vystřelíte na tu moji mašinérii, tak prostě do protivky se proti vám postaví celý váleční, ne oddíl, ale armáda. Tak prostě, protože to vidíte, tak se do toho nikdy nepustíte. A proto 70, my můžeme... 80% nepoctivých lidí, nebo by to prostě mělo odradit, aby šli radši někam jinam. Přesně tak. Já vám moc děkuju za čas. Bylo to příjemné povídání. Ano. A vám doufám, že jste se aspoň ne třeba bavili, ale něco zajímavého dozvěděli. A pokud si myslíte, že to je přínosný i pro lidi ve vašem okolí, tak určitě sdílejte naše video. Díky a naschle. Děkuju. Naschledanou.